Radka Krakoviče z Formulí Fix 09 RK. Stále tedy 1400 v monoposty, ale věřte, že jsou velice rychlé. Určitě bude stát za to se za chvilku podívat do výsledku až na tyto. Vítězem se stal stejně jako včera Aleš Mlejnek. Opět poměrně početně dobře obsazená třída pěti jezdců. A toto je trojice nejúspěšnějších, nejrychlejší z nich. Gratulujeme.